Okamžitě, že jedna z českých kolik mají vše připravila, která předtím ukázku svého umění, toho, co se zatím naučili a jak sami se přejí a chtějí, tak určitě uvidíme. Takže Rusia tady rozbíhá maličky, asi přeběhne přes hlavičku. Vybere si toho správně, jakou má předat. To je Lukášek, ten co jako běží po Vašíkovi. Teď on běží Josífek. On předal Honzíkovi. Vojta poběží, musí tam správně přidělat značky k jednotlivým součástí hasičské výzbroje, to znamená tam je koš, tady byla hadice, tady je rozdělovač, pozná všechno, máme všechno, ještě nám to byla poslední. Takže máme všechno. Potom je Adam a Matěj, jsou to bratři. A kteří... pokusí se, řekněme, tak to probíhá pořád, to chcete i je, ale jste už částečně. A džberovkou se střelí všechny pět kuželek, ještě nám ale ještě jedna kuželka a je to tam. Takže toto je Šperovka, který se podařil.